krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to mám v takovým jako podzimnějším duchu. Mám čejk, je tady totiž strašná zima, že nám netopiju. A možná jsem si mohla vzít dlouhý rukávy. Mám rohle, tak je mi zima. No, tak se aspoň zahřeju trošku tím čem. No a dnešní podzimní video bude o mých oblíbených podzimních filmech, aby to bylo teda tematicky, protože vždycky dělám takový jako oblíbený filmy a minule jsem dělala, co jsem naposled viděla. No a tentokrát to budou teda oblíbený podzimní filmy nebo prostě filmy s takovou podzimnější tematikou, který prostě stojí za kouknutí. Takže jako první film tady mám samozřejmě můj nejoblíbenější podzimní film, což je Hokus Pokus. Viděla jsem ho poprvé někdy loni a hrozně se mi líbil, takže jsem na něj koukala pořád a tenhle rok taky. Prostě je to takovej fakt vyloženě podzimní film, je to na Halloween, vlastně se to tam odehrává, všude je takový to hezký popadený listí, je ho všichni v maskách, všude dýně, je to prostě taková fakt podzimní atmoška. Je to teda o třech sestrách, který vlastně kdysi dávno umřou. No a pak se budou moc vlastně jednoho dne na jeden den vrátit a vlastně to tam nějak všechno se zkomplikuje v tom současném životě a nechci vám to úplně prozrazovat, kdo se to třeba ještě neviděl, ale je to fakt jako dobrý, je to prostě podzimní, jsou tam čarodějnice, takže já myslím, že se to úplně jako přesně hodí. Já tady mám Moje krásná čarodějka, což je teda jako takovej, já nevím, jestli je to starší film, starší. Tohle, to Hokus Pokus byl starší film, tohle je takovej, už je to mě novější film. Hraje tam teda Nicole Kidman a vlastně je to o tom, že opravdická čarodějka dostane nabídku hrát čarodějku v seriálu, no. Nějakým remakeu. Ale mě to teda hrozně baví, mně se to vždycky strašně líbilo. Jako ten film jsem viděla už strašně, strašně dávno. A nevím, pořád jsem si ho pouštěla třeba dokola, mě hrozně bavil. A myslím, že zase ta čarodějnická tematika se prostě k Halloween podzim hodí prostě. Sice jako tady neslovíme Halloween, ale chci si ten podzim prostě nejvíc jakože takhle zpříjemnit a ty americké filmy to prostě umí. Dál tady mám teda Hodinu duchu, což je teda taková, no někdo by to možná nazval i kravinou. Ona jako svým způsobem to kravina jakože je, ale je to taková jakože oddechovka, dá se na to dívat. Je to prostě takový to zastřední, jsou tam jako taky příšery, zase Halloween a myslím, že se to prostě hodí, no. Ale je to taková trochu blbina, to je fakt, ale hodí se to a jako baví mě to, vyloženě mě to nenudí, jako kouknu se na to ráda. A to myslím, že to z takových těch klasických jakože Disneyovek, něco, ale nevím, připomíná mi to styl a la Hannah Montana, jo, takže pokud vás tohle nebaví, což mě teda jako nikdy moc nebavilo ta Hannah Montana, ale tohle jako, tohle jde, to se třeba trošku povedlo. Jako další film tady mám Hvězdný prach, což je taková jakože pohádka, strašně se mi ten film líbí, jsou tam čarodějnice, je to fakt takový hodně pohádkový, je to o spadlý hvězdě a o jednom jakože klukovi, který prostě se snaží získat srdce jedné dívky a tak jí chce donést spadlou hvězdu, no ona je to vlastně člověk, která spadne z nebe, tak celou dobu někam putujou a tak a je to strašně jako zajímavý, baví mě to, líbí se mi to, určitě se na něj podívejte, je to sice takový delší film, ale fakt úžasný, stojí za zkouknutí, mě se strašně líbí. A asi se na něj dneska podívám, teď jsem dostala úplně chuť se na něj fakt mrknu, protože je fakt dobrý. A tak mám takovou hodně klasiku, je to starý film, dívím se, že se mi líbí, ale prostě na ten podzim jsou fakt dobře udělaný tady ty starý filmy a navodí takovou lepší atmosféru, nevím proč. Jinak jako ty starý filmy fakt nesleduju, ale na ten podzim se mi to jakože líbí. A to jsem koukala poprvé, já už jsem to viděla několikrát, když jsem byla malá, ale chtěla jsem si osvěžit tak jako vzpomínky, jestli se mi to bude ještě líbit a jedná se teda o Kaspra, no prostě barák plný duchů, ale takových jako kreslených, nestrašidelných, vtipných duchů. A já myslím, že Kaspra zná úplně každý. Nevím, jestli to všichni viděli, ale pokud jste na tom byli tak něco jak já, že jste to viděli naposled třeba někdy v dětství, tak se na to určitě podívejte znova, protože mě se to líbilo třeba zase a když se na ně podívám
ještě několikrát za podzim, musím to stihnout, protože se mi to fakt líbilo. Je to hezký. A na konci i trochu dojemný, jako slzička ukápla. To jsem prostě já. Pak tady mám filmy Adamsova rodina 1, 2. Nevím, co si mám o tom myslet, já jsem to nikdy neviděla. Jako nepovídám vám tady o filmu, který jsem nikdy neviděla, já to viděla. Ale letos poprvý, jo? Letos fakt poprvý, já jsem to nikdy neviděla. Nevím, proč jsem se tomu vyhýbala, prostě se mi to nějak nezdálo. A mám z toho takový jako smíšený pocity. Ta dvojka byla třeba jako sranda, bylo takový lepší, ale ta jednička mě teda jako vůbec nějak ničím nezaujala. Mě teda vůbec jako nebavila. Nebo jako bavila, ale nevím, nic jsem si z toho jako úplně nevzala, že bych jako byla, je, to byl dobrý příběh, jo, ale nevím. Ta jednička se mi nějak moc nelíbila, ale ta dvojka to už byla teda mnohem lepší, bylo to takový jako srandovnější, zasmála jsem se u toho, takže spíš se koukněte na dvojku, i když prvně asi musíte vidět jedničku, nevím, jako nenavazuje to nějak úplně moc. Myslím, že se budete chytat i když to neuvidíte, tu jedničku. Ale koukněte se na oba, jako pak to máte po kupě. Tak tady mám něco animovaného a to je teda Norman a duchové. To se mi teda hrozně jako líbí, nebo já nevím, jestli to se jmenuje i jako Paranorman. Paranorman, myslím, je to v Americe. Jinak se to jmenuje Norman a duchové. Tak je to strašně fajn, prostě taková kreslená pohádka. Je to o klukovi, který vidí duchy, takže mluví tamhle třeba s babičkou, se sousedem mrtvým a tak. A taky tam po něčím jakože pátrat, on taky nebudu prozrazovat. No, určitě se na to koukněte, jako pokud vás baví animáky, tak já myslím, že tenhle je taky dobrý, ten se povedl a určitě stojí za zkouknutí. Pokud chcete ještě další pohádku, takovou jako kreslenou a zároveň něco strašidelnějšího, tak je, no strašidelnějšího, nevím, jestli je to úplně strašidelný, ale je to prostě kreslený a má to být strašidelný. A je to v tom domě straší, je to fakt super, prostě naproti jednou klukovi bydlí nějaký starý pán a ten barák je prostě takový hrůzostrašný. Když tam někdo třeba hodí míč, tak prostě o ten míč přijde, prostě ten dům ho jakože sežere a je to takový jako, myslím, že dobře vymyšlený, zase je to takový něco jinýho, než obvykle jako bývají, nevím, jestli to je Pixar. Nevím, ale je to určitě jako fakt dobrý, mě se to líbí a akorát ty děti jsou teda taky hrozně ošklivý, mi přijde. Ale jinak jako film je to dobrý. No a myslím, že to tady jakože asi ukončím, dám tady poslední a to je teda Hotel Transylvania 1-2, zase jsou tam strašidla, myslím, že to hodí, i když já na to koukám prostě během celého roku, protože ten film se mi strašně líbí, já jsem na ty animáky prostě vsazená, miluju animáky, baví o mě a tenhle obzvlášť. Jednička i dvojka úplně super, blablabla. No a tohoto už je teda celý video, doufám, že se vám líbilo, že zase třeba jsem vám dal nějakou inspiraci, na co máte kouknout takhle na podzim, určitě fakt koukněte klidně na všechno, protože ty filmy jsou super. A no, možná bych jediný, který bych třeba vyškrtla, tak je ta Hodina duchů, protože to ne všem by se asi mohlo líbit, mně se to teda jako líbí a nelíbí, mám z toho takový neutrální pocity, ale jinak jako jde to, viděla jsem horší. Takže se na něco určitě koukněte, dejte mi vidět, co jste viděli a co se vám z toho třeba líbilo, nebo na co koukáte vy, dejte mi zase tip třeba na nějaký podzimní film, který jsem nezmiňovala, ať vím, na co mám mrknout, protože já teďka právě jako jedu na filmech, velký level, pořád koukám na filmy a na ten podzim se to prostě hodí, takže čajík, film, svíčky, podzimy na světě. Takže já se vám u tohle toho videa loučím, mějte se krásně a zase příště, ahoj.